Right. We're in. Time to explore. Hmm. Kazitáček. Tak ukáž, o čem to teda je. Space jump, jasně. Nějaký vzkazy od vývojářů se tady valí na stole. What is this place? I've never seen this much overgrowth before. It's beautiful. Is this what it used to look like? The world. Grafikou mi to trošku připomíná Witness. Ole, ole. Your vitals look good. I guess we know now that falling doesn't hurt. That's some good news at least. Erkem Reventa. There must be a way to get back up there. Oh, you're what? That's sick. OK. Takže se dá vracet čas. No počkej, tady jsem se propad. Co tady? Tady se nepropadnu. What's an old photograph doing here? Čokoláda. Fotka. Vezmeme fotku. Počkej. Did you just shift reality? Tohle bude dobrá house. Glad you made it in one piece. Teleporter nefunguje. Tam dáme baterku někam. Nedáme. Z druhé strany. Počkej. Tady je baterka, ale kam přijde? To je otázka. Ale tady je baterka. It's almost working. Looks like we need one more. Aha. Třebuju prostě víc baterek. Fotka schodiště. No co když jí dám třeba s... Moment. Jo, tady je baterka, hele. Mám tě. Trošku šedivá, ale fungovat to snad bude. Takže prostě série nějakých hlavolamů.
Ale to jsou ty. To jsou ty turecký oči. Turecký talismany pro štěstí. Tak. Teleporter bez baterky. To tady je pláž. Dáme sem někam pláž. No to není pláž, to je nějaký balkon. Tady je baterka, tu potřebuju. Easy. Most. Fotka mostu. By mohla přijít sem, ne? Fotka mostu. Vy jste tomu řekli. Follow the gray brick road. Jasně, chápu. Tady je... Že bych to dal sem? Tyjo, to je hustý. To bude jaký výborná hra tohle. Kačinka! Pojď! Kačinka... Maybe there's a surface you can use to climb up there. Vylíz nahoru, ale jak? Hele, tady je nějaká fotka. No a k čemu mi to jako pomůže, ale... Čemu mi to pomůže, když to tam... To mi asi moc nepomůže, ne? Dělat s touhle fotkou. No jaký moc nepomůže teda? Zpět. Já jsem myslel, že bych potom vylez nějak, ale... A nebo to dát někam úplně jinam. Tím. Jak mi pomůže fotka baráku? Počkej, abych tomu... Já už vím. Já to dám takhle totiž. Ha! To je hustý. To je masakr. Co máme tady? Jo, to je posadit se. Nechci sedět. Fotka? To je fotka přesně toho, co tady je? Co mám po druhý?
To je fotka téhle místnosti. Jedině, že by tam byla jiná fotka. Ne, to je to samý. Ne, to je furt ta sama. Co s tím teďka? Co mi to krucie? A potřebuju tamhle se nějak dostat, ale... Fotka mi k tomu moc nepomůže, ne? No, a už nevím. To brzo. Teleporter was destroyed. Dobře, teleport nesmím zničit. Díku, proč je tady fotka toho, co už tady je? Podcený z nějakého z tohohle úhlu. A tam je zase ta samá fotka. Co bych s tím udělal? Moment, moment. Už možná vím. Já už vím. To je hustý. Akorát nesmím zničit ten teleportér. Jsem tady. Close your eyes. I don't know if I should. Is this payback for making you mix new soil compositions all day? Please, Hiraya, have you ever known me to be the vengeful sort? Okay, see you.
Kam já se potřebuji dostat? Že by to bylo prostě jen takhle? Tady nějaká jiná malba. See? I told you. Tyjo, to je hustý. To mě baví. Tohle to mě baví. Přeskočím tam. No, no jo, ale jo, tady je něco. Are you? I found it. Now this was a funny one. Not your usual style. You could say I was stretching my creative muscles. Toasty. Hush. Tady do baráčku. No jasně. Ty krása, pixel art teďka, jo. Je. Počkat. Já se tam nedostanu. Dostanu tudy? Ne, já můžu tudy. No to je hustý. Your mind is limitless. This was fun. Few things make me happier than when you say that here. No, to je sice hezký, ale co teď? Hele, tady. Fotka se zpátky průchodu a tady je teleport, který je zamčený. A to nešlo, ale tady máme ještě nějaký level. Takže teď si můžu sám udělat fotku. Bylo jen tak na zkoušku. Nebudu plejtvat fotkama. Tak. Já potřebuju... Mám nějaký odkaz. Já vím, jak to udělám. Já to udělám takhle. Nyní to uděláme takhle. To je hustý. Hoši. To je fakt masakr. Nákres foťáku. Aha, musím ho otočit nejdřív. Abych nespadl dolů. Tak ho otočíme. Nice. Teď se potřebuji dostat sem nějak. A baterky dvě.
budou potřeba. Jedna je tamhle. Mám tady nějaký pick-up. Co? Co? What? What? Na co mi to je? Zkusím to sem dát schválně. What? What? Mám jako dělat. Co děláme takhle? Jsem si moc nepomohl. Jedině to zkusit dát nad to, aby to tu baterku schodilo. What? Asi jenom bude taky to pravý ořech. Tak co s tím? Tam já budu muset nějak doskákat. Tam se budu muset asi dostat. Doskákat tam k tomu bonusu, počkej. Máme to nějak takhle, abych se tam dostal. Já se tam nedostanu. Oh, jsem to dal blbě. Chcem to dát nějak rozumně, abych... Kam jsem to zase dal? Kurně, to se tam taky nedostanu. Nějak vychytat tu perspektivu. Kam to dám? Jak bych to dal? Tak já to udělám. To je taky hrozně daleko, proč to dává tak daleko? Že bych to mohl zkusit dát takhle třeba. Ne, ne, to nepůjde. Ne, jaký blbě. Jo, dvojitým zmáčknutím se vrátím. Hele, já potřebuji tuhle baterku. Jak to tady mám udělat s těmahle fotkama? Si myslím, že potřebuju tady z té fotky vzít. Yeah. Tamhle je teleporter. Sem to dát nemůžu. Já určitě potřebuju totiž z téhle fotky nějak sebrat ten... tu bedinku.
Ne, to je zase strašně daleko. Mám s tím problém, že se špatně odhaduje vzdálenost. Já to udělám. Jsem zničil teleporter. Kde je ten teleporter? Ten je za touhle zdí. No moment! Moment, co když já to udělám teda takhle? Tak, teď můžu projít sem, jo. Tak na to bude asi ten Tetris. Jenže teď potřebuju ještě baterky. Ještě blíž. Oh. Dobře, jako to nepůjde. A tam možná skočíme ze spoda na to. Kurně. Tak, mám baterku. Ale jsem na to asi přišel. Jenomže já potřebuju dvě. A kde je jako ta druhá? Jedině. Že bych si ji vyrobil. By jaký šlo, ne? Oh, to je maso. No tak tohle bude výborný, ale...